Kopy. Paci. Co ty prsty puse? Co ty prsty puse? No vydej ty prsty z pusy, pak se budeš smát. Pak se budeš smát a vykládat. Já mám vlastně ty kapky, jo? Ještě jednou. Jo, Leze myš. Leze kolem bříška. Olgáci? Jo, byl jsi dneska v kočárku. Počkám. A kde jsi byl všude? No, kde jsi byl? Pověz nám to. No.